Takže nazdar lidi, já vás udělám u nového videa, dnešní video tady bude reakce na, takzvaný, budeme koukat. Jak jsem řekl nějakou tu reakci na toho bebečka tadyho. Nastání na ty vole, tak to ne. Tady vidíte, že už mám napsanýho Taryho, který vole, tady má dětský parkour, horse, vole. Chalanč, Michal, vse Filip, vse Fila. Děláme ostudu po Praze, Tary a Jay. Machové, víte? No, vaše umění tak na píču. Ale se akorát já až ostudu. Se fotí, víte, nebo se chce předvádět. Hluk lidí, ale tady já jsem mají malá zastanice, co? To
zašli celý video. To je jako ty pot. Vole, jak to nepůhledá. Sorry lidi, už jsem tady. Můžeme to dokoukat tady. Tě čučí hambou, vole, ne? Je to hambář, vole. Ale že... Ani že už dostane strka. To mám taky lidi tohle. Easy. Vyšlo video. Zítra by lidi vyšlo video, jak na pár, ne, jak na pár kurné, tak na pín. By vyšlo video. Další experiment. Dám dislike.
My se s váma učíme, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších videí. Čau. Tak já počkej, tátu, ne tátu, ne. Tátu? Tátu? Tátu ne? Tátu by tě skvrt negru. Lidi, dolů do komentáře, prosím vás, napište, jaký další videa s Jayem chcete. Cokoliv vás napadne, dolů nápady a my vám to splníme, natočíme s Jayem další videjka. Tak jsem zvědavej, co tam zabombíte, nabombíte. Ahoj, čus.